Samozřejmě, když přivezete krabice dokumentů, které v tom autě pod dohledem Zdeny Škvorecké, sice v Lídným, ale někdy samozřejmě to nebylo jednoduché s ní, tak až doma zjistíte, co všechno máte. Takže myslím třeba, máme tam dopis Milana Kundry Josefu Škvoreckému z roku 65, třeba by, to jako, třeba vypadlo určitě.